Hello there, tady Hreslor z Americe. Vítám vás u dnešního videa. Dnes mám pro vás zajímavou zprávu. Zase jsem po dlouhé době začal si stavět z Lega, protože tady už mám pro vás něco připravené. Napadlo mi taková trošičku s kamarádem takový menší nápad, že bych mohl začít natáčet stavění Lega. Já jsem to dřív, ukázal jsem ty sadíčky a takhle. Třeba naposled tu kryogenickou, ne kryogenickou, z epizody 5, tak tam Boba Zack zmrzli Hanna Sola. No, Carbonite prostě, Carbonitovou místnost z epizody 5. A začal jsem si tady jaksi stavit trošku z Lega, protože jsem se nudil, nevěděl jsem co dělat. Tak jsem se rozhodl. Takže, dnes vám chci ukázat tohle fešáka, co mám tady pod sebou. Kameru vám samozřejmě hnedka nastavím. A chtěl bych vám říct o takovém prostě tu nápadu, co mě napadlo. Nevím, jak to ještě pojmenu, to ještě vymyslím, ale začátek právě bude teďka live. Teďka to natáčím v 10 hodin 9 minut. A to, co uvidíte v pozdější části, je z minulého týdne, z nějakých asi 6 nebo 7 večer, kdy jsem si tuhle věc koupil. Je to originální Lego set, není to nic z vlastní výroby. Z vlastní výroby právě mi napadlo, že budem to natočit. Já si připravím pár kostiček, něco. Třeba si ukážem nějaký jednoduchý způsob, jak si postavit hezký auto, nebo něco takového. Třeba, tady mám vedle sebe, proč pořád koukám sem, protože na tuhle věc, co vám si chci ukázat, jsem vystavil 4,5 hodiny. Nevím, kolik to má kostiček, má to kostiček fakt hodně. A je to moje vlastní verze filmového stroje Valkyra Shuttle z Avatara. Takže vy z vás, co znáte Avatar, teďka poznáte. Nebo poznáte, co jsem řekl. Akorát mám teďka křídla nastavené do přistavací polohy. Takže jedno momentum. Takže, už můžu teď čumák. A tady to bestý máte, co jsem stvořil. Takže něco takovéhle si klidně můžeme ukázat to video. Ne, že by to mělo 4 hodiny, to bylo samozřejmě sestříhaný, jo. By to byla montáž. Bych nejdřív na začátku o tom mluvil jako teďka. Jako to bude u tohohle auta. A potom, potom bych to předvedl, ukázal, co to umí. Třeba tady ta Valkyra má takhle stávající rampu. Tady můžete odtrhnout tohleto, abyste měli přístup do nákladného prostoru. Odnímatelný celý kokpit. Kokpitový blok, v podstatě. Tady jsem si prolomil sklo. Tak, takhle se to jednoduše nacvakne pomocí tady těch dvou proužků, tak. Ale u toho tady teďka nejsme, abychom si ukázali tuhletu věc. A teďka ukážu to, o čem je dnešní video. Přesto já jsem oficiálně Lego set spoluprací Microsoft a Forza Horizon. Porsche 911 Carrera z roku 1974 nebo 5, teďka mi to vypadlo. Musím říct, model krásný, jednoduchý. Fakt jako pěkně zpracovaný. Dal jsem si tam klasický poršácký... Aha, dobře. Jeden upadl. Dva výfuky jsem tady měl, ale jeden upadl. Protože oni si tam jsou docela nalehko. Má krásný světla zepředu. Značku Porsche. Jediný, co jsem si tam nedal, to jsou samolepky. Protože Lego samolepky je za mě na věc, co na Lego docela kazí. A za... To je za A a za B se strašně špatně nandávají a potom se po čase začnou slepovat. Vy tady právě na tomhle raketoplánu jsem měl na tomhle bílým křídle jsem měl samolepku, když si můžete vidět, se slepila úplně krásně. Tak je to tady krásně, můžete vidět. Tak si tam potom nandám, teďka to dělat nebudu jednou rukou. Porsche. Úplně krásně jezdí, má úplně nádherný kolo, no nejsou moc pěkný, nejsou moc pěkný jako vzhledově, ale jako, díka. Ale jsem se na sekundu tomu, aby tam nevadilo, jak posunu počítač. Takže, úplně nádherně hladce jezdí. Sice mi malinkatý náznak, že ty kolečka drhnou o ty kostičky, ale jako fakt pěkný. Já se musím říct, jako model fakt nádherně zpracovaný. A jo, teďka si užijte, jak se to stavilo.
Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.